Čaukim jokine zdrav lidi, zdravjas i nadet, a vitam vas opet u Every Light, mocak ovo zavio. Tak minuje jsme získali už, počkat, to jsem ještě, já byla teďko vodil mi, no prostě jsme už si udělali ten lék na boje z hlavy, nebyla to nějaká pitomá svatovánská bylina, ale třezálka nakonec, zase blbej návod opět. Mečem jsme chtěli už zneškodnit toho Steve'a, co vezl Lauru vlastně v kanále, jenže jsme na něj museli zjistit nějaký věci, aby jsme ho prostě dostali na kolája mimo vodby. A pak jsme se teda dostali do Jorogova sklepa a zjistili jsme, že to byl nějaký kouzelník. A moc... Teď ne. Sorry. Mám tu momentálně... No, trošku rozjetou konverzaci, tak se když tak nedivte toho cinkání. Já už rychle přejdu na návod, protože moc nám toho nezbývá. Za chvíli už tu máme pátou kapitolu. Jo. Přesun se na ulici pod kopcem, dojde k soše zakladatelů města a vezme si speciální čistidlo. Doufám, že ho už mám. Jo, což mám tady. A mám říct, to Jeronimu, že je to jako dobrý produkt. Což jsme právě měli udělat na konci minulé části a už jsem to nestihla. Nemyslíš, že se dá kůlna izolovat něčím lepším než je dehet? Skutečně? No, tak dobře, co dál? Jeronius mu tedy začistilo naopak věnuje vedro se smolou. A kde je to vědro se smolou? Jo, houby věnuje, my ho musíme sebrat. Zase. Prostě jako šílení tohle jsou už. Mě už jako fakt tady vytočí každá mlečkost. Aha, které je povečeno na ploto. Na plotu, já zase čtu pozadu. Přesun se před radnici a zajdi do jejího sklepa. Jorok má sudek schovaný za sudem vedle skříně, který proskoumej. Ty bláho, lidičky. Zase v tu chvíli se nevěděl, jestli je to konec. Halo, je to poslední čas, nebo jenom 16. nebo 15. sakra, nevím. Říkám, doufám, když už se to takhle blíží ke konci. Dieser Keller schreit förmlich danach für jede Menge. A to mi jde, ne, ty Hugo. Ticho. Já bych to už rád dokončil ještě bez nějakého toho, že by to nešlo. No hezky. Za sudem. Takže já tu žádný sud moc nevidím, tady mi to žádný sud neukazuje. Sehr wackelig. No. Auf dem Schrank. A jej, zase tady máme hned na začátku problém. Co? A ono je to ještě na tom obrázku tak pitomně, na které se tady koukám, že to prostě jen tady není vůbec pořádně, když to začnu koukám, že tady to začne být mázní. Bylina směs, aha. Das ist... Ano. Bylina směs, to mám tady. Jo, poté lék doplň prostředkem na zvýšení potence. No to je dobrý, my jsme to sebrali v první kapitole, použijeme to hned na konci hry. No počkej. Zervak. No tady to je, já to ztratím vždycky během chvíle. No, co se bude dít dál? Jo, a na skříň pro změnu nachystej vidro se smolou. Aha. Ono to spadne na hlavu, že jo? Ein Eimer mit Pech auf... Ja, in der Tat. Klasika. Tak co teď? Nakonec položí na zem prohlubně v podlaze napravo od skříně hrábě. Tady je jáma, bezva. Ty hrábě.
Aber wird euch eine Flagge, oder noch so? Zugegeben, der Gag ist uralt, aber ein echter Klassiker. Ein Teilklassiker? Das ist eine Elevator-Buchse, die Sam. Aber sowas kennst du natürlich nicht. Ach, sei still, sonst hol ich... So. Was ist das denn mit Donnebo? No to je jedno, já jdu dál. Pasno Joroga je připravena. Přinesi také myši, které ve sklepě už zase veselé řádí. No to mě, ale to je tam úplně napitel. Zajdi za Jorogem na ranici. Zeptej se ho, proč zde dělá Vránel, když přece umí čarovat. Nervozní Jorok si opět odběhne do sklepa pro lék. Jeho chuť mu ale tentokrát učině na... se nedá tak místo ose, že skončí s bouhy na čele s kýblem smoly na hlavě. Rozuřený Jorok vyběhne ze sklepa, kde už na ně čeká Melvin. Jorok ho tady ještě za čerstvě vyspovídá jako hlavního podezřelého, aby se s Joroka zbavil od vlastně takto. No dobře, my jdeme za tím kecat s Jorokem. Schätze dich glücklich, dass du eintrittst. Halt, was? Ich fühle sie doch schade. Jo. Tam nic obrádným není, tady zase opět. Jak už jsem si mohla myslet, z jakého důvodu si schováváš svůj lék? Was? So. Was stellst du auf? Hast... Ich... Schnell, meine Medizin. No to je jedno, tak tam běží už, sice úplně... Ich tue hinterher, das lass ich mir nicht... Jiným způsobem, ale můžu to způsobem. Ein Stückchen für meine Nerven, das brauche ich jetzt. To jsem zvědavá. Brr, ble. Das ist ja ekelhaft. To je hrůz, brr, rychle vodu. Was verdammt! Na! Da! Es reicht. Wenn ich den Nehmen Sie mir über den Kampf geblieben, bis das alles da. Na, tak, takhle. Já myslím, že mu spadne hře na hlavu ten kabel. Alles war... Jasně, chtěl jsem na tebe konečně nesražit pasky, ale že se to podařilo. Ty, já nevím, proč máme takhle odpovídat. Nejprve se umyj, co když tě takhle někdo uvidí, někdo tě už pak nebude brát vážně. No, na to něco bude. Tak. To máme, jsme na úrovni 3, což je hotovo. Takže já si myslím, že to nebudeme dál protahovat, prostě jednoduše přijdeme na noc a vyrážíme do minulosti, ještě do hlubší minulosti, než ve které jsme. Už jsem zapomněla, z jakého je to roku, ale řekla bych, že jsme začínali tak v roce 2008, teď jsme v nějakém 16. století, říkám plácnu, já fakt nevím, to tady nikde není napsané. Teď to jsem zvědavá, tady jsem nikdy předtím nebyla. A jak tak koukám, nebyla jsem jako zase moc daleko od konce. Tak, a jeden. Ich möchte nur sicher, klar doch, niemand. Also gut. Tak jsme připraveni, můžeme zahájit první pokus. Testovací pilot v čase 1 má polední odstartovat. Ty Vogo, vidí, to je ta chvíle. Jonas, hörst du bitte auf mit diesen dummen Sprüchen? Lass nur, Fanny. Na to se vyprdni tady a nastup. Nebo to už půjdeme sami? Ist denn jetzt auch alles in Ordnung? Ne, že by mi to jako vadilo. Fanny, bist du etwa nervös? Hatte ich... Hey, Fanny, warte! Du kannst mich doch nicht alleine in die Vergangenheit schicken! No, asi, ne? Was soll's? Tak co bude? Testovací pilot je stejně lepší zkoušet jednou po druhé. Jdeme na to. Aha, takže jdeme sami. No, tak zbohem, Fiono. Zbohem, Fiono! Ne, to se jako kdyby to řekl všerek nebo něco.
Die Zeitmaschine ist tatsächlich weg. Zurück, dass du weißt, dass wir sind. Heureka. Kommt sie auch irgendwo wieder auf? Strach ze smrti, oh la la. Ono zlou tě jako vyloženě není. Asi je tam jsou nějaký keci okolo, které nejsou důležitý. No protože my máme právě nějak zastavit tu kletbu tím způsobem, že moje to město založilo nějaký tři kouzelníci a něco tam právě podělali. Takže musíme změnit minulost. No hele. To je nějaký... Ne, dobrý. Tak jsme zde. So also sah es in Tallinn vor über 500 Jahren aha aus. Hey, ich erkenne die Straße zur Mühle wieder. Die Mühle steht schon da und ein einzelnes Haus... Das ist ein Mühle, das ist dann aber wie bei der Mühle. Ausgerechnet. Man, ja, wird sie zu chybi. Tak jo. Melvin se s pomocí stroje času přemístil do minulosti a přistál na jakési pasece u lesa. Obodál je dokonce přichystaný oheň. Kdyby se zde někdo utábořil, popojdi doleva. Zjistí, že se nacházíš poblíž budoucí ulice Kamlínu, který je však teprve rozestavěn. Ulice je zatím pouze jeden dům. Před mínem stojí Jorok a diskutuje se třemi kouzelníky Pokusem, Valerianem a Adamianem. Jasně, potom vám říkám Valerius a Adamus, vlastně ty raní. Na kamenu u cesty leží sochor, který si vezme. Cože? Počkat, co? Sochor, ale já nevím, co je sochor. No jasně, jo, rok je kouzelník, jinak by tady nemohl být. A on se nás teďko nebude pamatovat, že jo, ne? My jsme v minulosti, to by se musel být v budoucnosti. No, sochor, to je prosím vás páčidlo. Poté si provoz bílým jelenem, který se chytil do pasy. Ten Melvina zná a požádá ho o vysvobození. Jelen prý Melvinovi vidí až do srdce a ví, že je dobrý člověk, který mu pomůže dostat se ven z pasti. Melvin použije na posuchor a tak Jelena osvobodí. No, dobrý. Bitte befrei mich, ty prosím, pomoz mi, člověk. Was? Ich bitte dich, Menschenkind. Socho, to je asi německý páčidlo, že by... Ne, že bych to viděla. Ich danke dir, Menschenkind. Du hast mich befreit. Nicht der Red. Lass das. Hostě, já jsem neviditelný. Tak dobrý, nebudeme se s nikým mluvit. Jelen mu z děčnosti poskyne nevidělnost a odejde. To se bude Melvinovi hodit. Dojde tedy bez obav s prozrazem k diskutujícím kouzelníkům a vysvětlí si jejich rozhovor. Ježiš. Die Leute werden mich nicht sehen können, solange ich unsichtbar bin. Wenn ich jetzt noch leise bin. Diese Sache lässt mir keine Ruhe. Ha, dummes. Ein Mensch. Ihr seid. Aber was? Aber natürlich. Und wenn ihr. Das darf. Mir gefällt das. Ich schließe mich. Ich war. Meine Mann. Das heißt. Das dobrý, dobrý. To tady nemusíme přece nechávat trčet, že ano. Takový proces tady. No dobrý. Melvin se dozví, že ještě před několika dny byl svými strážci lesa Tomara. Jorok ho ale usmrtil, protože nechtěl, aby kouzelníci postavili město na této straně kopce. Jorok chce nyní využít svoji moc a magii, aby zde postavil větrný mlýn. Voda je údajně pro obyvatele příliš nebezpečná. Mlýn ale neměl by nikdy uveden do provozu. Valerian se také bouří proti zvolené pouze města a tak mu Jorok vyhrožuje. Po skončení odposlechu rozhovoru vejdi do domu, který patří Jorokovi. Že je zde vůbec? Věci jsou zde na stejném místě jako opisovat později. Jedině, co se zde změnilo, jsou dva sly s vodou vele v kudu, nedržných nabíračů, kterou si vezmi. Aha jo, tak tady byl Jorok.
No jo, fakt. Vypadá to tu úplně stejně. Až na to, že to jsme tu během dne. What? Mám najít sud? Ale já tu žádný sud nevidím. Dobrý, rakška. Dobrý, a jedeme dál. Voda v sudech se zvážně třpítí a mlvince domnívá, že ji už v budoucnosti viděla na schodech vedoucích do soky. Zkus nabarat vodu do nabíračka, ale mlvince napít odmítne. Jdi ke stolu nalevo a proskoumej pracovní knihu, která je na něm položena. Záznamy jsou 27 dnů staré, tak dlouho, když Jorok pije vodu z pramene a zapisuje si, jak to na něj působí. Časem se také z jeho negativních poznámek stávají pozitivní. Jak se zdá, tak voda zjišťuje Jorokovi nesmrtelnost. Aha, tento poznatek se však Jorok před ostatními utek, proto nesmí být zdroj vody jiným lidem předtím a nyní tady nebude nikdy zprovozen. Aby tedy Melvin přikazil Jorogovi plán, musí zabránit vraždě Tomaraka. Opust Jorogův dům a vrace k táboře, říkal se mezi tím přesunuje i diskutéři, že jste zvím Valerysilu kouzelnou hůl. No, tak jsem bych se s ním měl mrkl. No, bezva. Přesně to stihneme, jako nechtěl bych mít fakt jako, hele, já bych to řekl takhle. Ať už prostě to bude trvat, jak dlouho chce, tak já to prostě dneska dokončím a nazdar. I kdybych měl udělat dvě videa třeba, víc než by to nebude určitě. Wo ist der Ad? Keine Ahnung. Meditieren? Er braucht. Ich denke, ihr mag sagt. Přestan kecat, jo. Taková krády všechno, co? Cože? Poté je nastup do stroje času a Melvin se s jeho pomocí přesune časem o 27 dnů dříve. Po přistání dojde na cestu. Patří řízde Tomaraka, který chce zrovna jít promluvit si z kouzelnky. Aha. Mám se s ním pokazit, jasně. Wenn ich jetzt 27 Tage in der Zeit zurückreise, müsste ich pünktlich ankommen, um den Mord zu verhindern. Allerdings wird ein bisschen mehr als gutes Zureden nötig sein, um Jorok zu stoppen. Tak, kurz, was war to? Bez mě možná na tom si stihle, já si vždycky chci nechat also ještě los. Něco. Ne, já si to kecání okolo. Jako zhodnocení a ptání se. To jde pasy. A. Ah. Nazdar. Jedna, dva, tři, pět, jasně. Musím s tebou mluvit. Co je to tu za překrásné... Počkat, co? Asi jo, co je to tu za překrásné místo? Ne. Asi takhle. Aha. Jo, odjede za kouzenky ke sud. Jdi tam též a Melvin se schová zakař, aby vysychl jejich rozhovor. Situace se začíná přiostřovat. Im Busch kann ich mich gut verstecken und lauschen. Ich schlage nochmals vor, dass ihr eure Häuser genau auf der gegenüberliegenden Seite des Berges errichtet, damit die Quelle keinen Schaden nimmt.
Ich halte das nach wie vor für einen vernünftigen Vorschlag. Ich sag's zum letzten Mal, wir bauen genau an dieser Stelle. Jedes Präsidium führt zu nichts. Wir brauchen einen Kompromiss. Gibt es nicht einen Platz, etwas näher der magischen Quelle als auf der gegenüberliegenden Seite? Jorok's Argument ist nicht wichtig. Ihr Hohenkreis ist einfach alles. Alles erfüllt von stärkster Meinung. Alle Argumente zählen für mich nicht. Jorok byl přísklamat. Jeho sne byl přicestovat sem a založit své tající město. Místo toho však ovládla chamtivou samost. Kouzenci si myslí, že bude asi nejlepší stavu města zrušit. Aha, takže to už jako tady nic neho, to jenom dovětek. Třeba tak varovat. Zautočit to nemá smysl. Tomahawk, Vorsicht, Jorok will dich töten! A teď budeme úplná zoubka, ne? Ne? Aha, jsme pořád zde. Co? Že tu jsem? Omdlel si, ale nemusíš mít strach. Magie, kterou jsem použil na kouzlo z kamení, je velice silná. Většina lidí, kteří nejsou s magií, běžně ve sebe reagují jako ty. Já už spodíval, že jsi nebyl vědomý tak rychle. Nevěděli jsme, že Jorok plánuje vraždu. V životě bychom se ničeho takového neúčastnili, jasně, ježišmarja. To je všechno, myslím, že je nečase se rozloučit, já to nebudu protahovat. Počkej, jaký papočkej. Já bych tu chtěla zhodnotit laskavě. Tak jo, vracíme se, doufám. Do stroje času a tím pádem do dnešní současné doby a ne do toho středověku. Hoffentlich erinnert sich Laura überhaupt an mich. Aha. Takže my jako zůstaneme ve středověku, tak fajn, jo, jako asi. Juhu! Ahoj, vrátil jsi, ty jsi to vážně dokázal. Na já, ich... No já. Und vor allem hast du deine Angst. Magie. Und ob. Oh. No ne, to je německý happy end. Ty jak jde pořád. Melvin, wo hast du die ganze Zeit gesteckt? Melvin, Was weißt du denn, was ich dir alles glauben? Ja, ich würde gerne bleiben, aber ich glaube, das geht nicht. Ja, ich würde sagen, dass das gut ist. Aber to je jedno. Ach, was soll's. Da ist es immer erstmal poliebt, Bursche. No, helleme se, mé modlitby teda, prej, tak se jsme byli aspoň pojivit, co udělali? Nejsem hodně. Můžeme už zpátky, dneska vě? No, no, jen se moc nenakrusu, tady se toho dělá. A teď, So, das war jetzt aber genug. Oh, das ist zu klein. Ich glaube, mehr verträgst du für den Anfang, so wie... Meinst du, ich werde Laura je wieder... No. Hey. Jsme už zpátky? Jak já podat ji tam ženu? Du bist wieder hier. Das ist spät, du bist am Rad, ich sitze wieder hier. Wie ist es dir ergangen? Ich, ob, das verstehe ich. Nein. Hey, schau, da ist Fanny. Sie war meine Begleiterin. Ich habe also nicht geträumt. Aber was macht sie denn da? Soll ich etwa mit den Fingern schnippen? Da kruschni. Nein. Hey, das ist cool. Hey, flieg nicht weg. Sie... Konec! To vypadá takhle. Dobře, můžu hodnotit. No, poslučen to je příšerně, už je ta hudba jenom. Němci takhle příšerně nemluví, to nebudu kecat. Grafika jako zase říkám normál na tu dobu, možná by říkali o něco horší, ale už se to zase... Už to zase dělá kravál, tak... Skóre.
No mě nezajímá, jaký skóre. No díky, díky. A teď ticho prosím, ať můžu mluvit dál. Nejhorší na tom bylo, jako ono by si to nějak dalo hrát, jako kdyby ten návod byl pořádně. Fakt jako šlen chyby, prostě fakt jako jsem myslela, že i ztratím nervy z toho. Děj by se zdal jednoduchý, jako že se prostě musíme vrátit do minulosti a zničit tu kletbu, že prostě všem nějak to vedně, mohu za to celý teda rok, já jsem si to myslela hned od začátku. Po 4 letech, teda po x letech, nevím jak to přesně bylo, jsem to konečně dokončila. Dokopala jsem to takzvaně do konce, tak jako já si musím zatleskat, protože jako já fakt myslela, že se k tomu nikdy v životě nevrátím a už ne vůbec, že to dokončím. Říkám, my jsme tam tuhle s tou soškou okolo toho, posílání těch kapslí, střelba na Valtu v Dungeon si oplejtačky, aby jsme se nějak prostě získali ten jantar, ten stroj čas, do toho stroje času, aby jsme se tam prostě vrátili, celý to vyřešili a všechno prostě bylo v cajku. Takže jako příběh dobrý, oplejtačky taky jako zajímavý docela, nic nešlo jen tak, jako mně se to náhodou líbilo, jak to bylo vlastně těžký, že to vlastně nešlo jen tak. Říkám fakt, ono to bylo těžší jenom kvůli tomu pitomu návodu. Kdyby ten návod fakt byl napsaný pořádně, nedělal by mi to vůbec žádný problém. Já si myslím, že kdybyste si měli vybrat, jestli to pojedete podle těch mých let's playů, nebo podle toho návodu, tak by se to rozhodně hrálo líp podle mě, pokud bych teda neměla nějaký čas vykousnutý, nevím jak se to stalo. A už nám zbývají jenom 2 videa za celou dobu. Prostě bude ještě jeden vlog a konečně rozlučkový video. Protože to tak někdy bývá, že to začíná, že prostě třeba i u těch fotbalistů, nebo já nevím kde u koho možného, že nejdřív prostě si dej pauzu, pak comeback a pak to úplně pověsí na hřebík. Tak právě v té fázi jsem už já. Takže zatím ještě platí ta stejná věta, nazdar a uvidíme se zase příště.